산업인의 인생에서 가장 귀한 일은 무엇입니까? Co je nejcennější věcí v životě průmyslového pracovníka? 오늘 말씀은 로마서 16장 1절에서 4절, 23절 말씀을 봉독해 드렸습니다. Dnešní biblický text je to Římanům 16:1 až 4 a 23. 지금 시대가 어떤 시대입니까? V jaké době žijeme? 남은 자 시대요, 전도자 시대가 왔습니다. My žijeme v době ti, kteří zůstali v evangeliu a žijeme v době evangelistů. 교회 안에 중직자도 세워지고 충성된 자, 사명자, 일꾼들, 많은 제자들이 세워졌습니다. A když podíváte se na církev po Ježíše, tak vidíte, že tam byly postaveni hodně pracovníků, které vzali důležité práce v církvi, byli loajální věřící a byli i pověření věřící. 로마서 16장에 보면은 전도자를 살리는 중직자가 나오고 교회를 살리는 중직자, 후대를 살리는 중직자가 나옵니다. A když se podíváte v Římanům kapitole 16, vidíme seznam lidí, kteří byli starší, kteří byli ve důležité pozici v církvi, kteří zachraňovali evangelisty, zachraňovali, oživovali církve a oživili budoucí generaci. 우리가 전도자를 살리는 이 베베가 로마서 16장 1절의 말씀에 나옵니다. A když se podíváte v Římanům kapitole 16:1, vidíme o jedné ženě, která se jmenuje Foibe. 로마서 16장 2절에는 바로 그 사람은 별명이 있는데 나의 보호자다 그랬어요. A potom v druhé verši Pavel dává přezdívku Foibe, že je ochránkyně. 우리가 전도자들이 계속 바울 전도자가 사역을 할 때에 이 갱그레아에 있는 교회에 있는 베베 성도님에게 바로 나의 보호자라고 그렇게 추천을 합니다. A když podíváte se na první verše, tak Pavel doporučuje Foibe v církvi v Kenkrejích a říká, že ona je vhodná pro vaši církev a ona je vhodná jako diakon. 이분은 여성임에도 불구하고 이렇게 교회의 일꾼이다 이렇게 말씀을 기록했습니다. I přestože ona byla žena, ale Pavel ji označuje a oznamuje ji jako jedna z těch důležitých služebníků v církvi. 교회 일꾼이 되려면은 가장 기본적으로 예배의 흐름이 있어야죠. Abyste se stali vhodné služebníci v církvi, tak nejdříve musíte pochopit proud Božího slova a bohoslužby. 교회가 하는 이 모든 일을 섬기는 자입니다. Protože ten člověk, který slouží církvi, musí chápat církvi. 그리고 말씀을 전하는 사역자로서 쓰임 받았습니다. A byla použita jako služebník předávání Božího slova. Takže ona velmi dobře znala i Boží slovo. 오늘날에 많은 교회에 여자 성도님들이 집사 직분을 맡은 성도들이 많이 있습니다. V dnešní době vidíme ženského diakona, že oni byli postaveni jako diakon v církvi. 디모데전서 3장 10절에서 11절 보니까 이 사람들을 먼저 시험하여 보고 그 후에 책망할 것이 없으면 집사의 직분을 맡게 할 것이요 여자들도 이와 같이 정숙하고 모함하지 아니하며 절제하며 모든 일에 충성된 자라야 할지니라. 1. Timoteovi kapitole 3, 10 až 11 píše, i oni, ať jsou nejprve zkoumání a teprve potom jsou-li bezúhonný, ať konají svou službu. Právě tak ženy mají být čestné, nepomlouvačné, stříbné i ve všem věrné.
모든 일에 충성한 자요. 그리고 이 그리스도의 복음을 정확히 깨달은 사람입니다. Musí být věrný ve všem a musí být člověkem, který chápe přesně Boží slovo. 인생의 문제가 바로 십자가에서 다 이뤘다는 것입니다. Ti, kteří pochopili, že naše veškeré problémy byly vyřešeny na kříži Ježíše Krista. 예수님께서 십자가에서 다 이뤘다고 그랬어요. Ježíš na kříži řekl, dokonáno jest. 바로 이 십자가의 비밀을 깨닫는 자입니다. Ten, který pochopil tajemství kříže. 아직도 많은 사람들이 이 피의 비밀을 몰라요. Ale i stále mnozí lidé nerozumí, jaká je moc v krvi. 가인과 아벨을 보면은요, 가인은 피의 제사가 없어요. Když se podíváte na příběh Kaina a Abela, na Kaina nebyla tam krev. 창세기 3장 15절에 언약이신 예수 그리스도께서 십자가에서 피를 흘리시고 모든 죄와 저주를 해방시키겠다라는 언약이 없었습니다. Neměl právě tu smlouvu, která byla napsána v Genesis kapitole 3:15, že přijde Ježíš Kristus, zemře na kříži a vyřeší všechny naše problémy. V tom je ta smlouva v krvi. 짐승의 피는요, 죄를 깨닫게 할 뿐이지 이 언약이 더 중요한 것입니다. Samozřejmě krev zvíře, tohle to nám připomíná o smlouvě a o našich hříších, ale to skutečně nemůže nám vyřešit naše hříchy. 이 피의 속에 생명이 있습니다. V krvi je život. 그래서 구약 제사는요, 다 죽이는 제사예요. A když se podíváte, všechny obětní obřady ve starém zákonu, všechno bylo o zabití. 아들이 없는 자는 생명이 없고 아들이 있는 자는 생명이 있느니라. Kdo nemá syna, nemá život. Kdo má syna, má život. 그래서 저와 여러분이 이 그리스도의 복음을 믿는 사람이 바로 이 그리스도의 생명이 있는 것입니다. Kdo věří v Ježíši, v jeho evangeliu, tak má život. 그럼 오늘날 많은 사람들이 종교적으로 나 세례 받았어. 그래놓고는 이 죄지으면 또 구원 잃어버려 이렇게 말을 하는 사람이 많습니다. I mnozí lidé říkají náboženským způsobem. Podíváme se, jako když se scházíme lidmi. Říkají, že já jsem pokřtěn a po činění nějakých hříchů pak si myslí, že ztratí spasení. 구약으로 말하면 가인처럼 그냥 제사만 드리고 신약처럼 말하면 그냥 교회만 가는 겁니다. Jako porovnání jako starému zákonu žijí jako Kain, který má jenom obrázek anebo nějaký tvar obřadu obětí, ale nemá skutečně tam krev. A v novém zákonu tohle je podoba, že podobuje se, že jenom chodíš do církve. 그냥 나 세례 받았어. 이거 자랑합니다. A oni chloubí nad tou pravdou, že oni byli pokřtění. 근데 세례 받을 때요, 꼭 질문을 합니다. No ale tam je nejdůležitější otázka při křtu. 예수께서 당신을 위해서 십자가에 죽으시고 부활하셔서 당신이 그분을 주인으로 영접했습니까? Daj se jednu otázku, že věříš tomu, že Ježíš Kristus zemřel za tebe na kříži a vstal z mrtvých a ty ho přijímáš jako svého pána. 부활하신 그리스도께서 지금 성전으로 당신 안에 계십니까? A ten vzkříšený Ježíš, on přebývá ve vás jako boží chrám. A věříte tomu? 이거를 믿은 사람이 세례를 받는 겁니다. Ten, kdo tomu věří, dostává křest. 그래 이 베베 자매는요, 일꾼일 뿐만 아니라 그리스도의 복음을 정확하게 깨달은 사람입니다. Fojbe, ona nebyla jenom ochránkyní evangelista, ale ona byla člověkem, který přesně chápala, co je evangelium. 그래서 이 복음을 전하는 전도자를 너무 귀하게 여기는 자매 베베였습니다. A byla žena, která opravdu si vážila evangelista, který předává tuto pravdu evangelia. 그래서 이
전도자를 위해서 얼마나 헌신적으로 사역을 했는가. A ona opravdu dělala všechno, aby mohla chránit evangelista. 저와 여러분이 전도자의 보호자가 돼야 된다. Měli bychom být ochránkyni evangelistů. 생명을 알고 하나님 나라를 알고 전도를 해서 영혼 구원에 관심이 있는 사람에게 우리가 올인해야 됩니다. Jako ochránce evangelista. Měli bychom být takovými lidmi, který rozumí cennost a hodnotu předávání evangelia. 저와 여러분이 정말 이 베베는 어느 정도 인정을 받았냐? 베베 자매는 로마서를 전달할 정도입니다. Ona byla přijata evangelistovi Pavlovi až do takové míře, že Pavel ji nechal, tak aby ona vzala list Římanům a předávala lidem v církvi v Římě. 유럽이 종교에 빠졌을 때 종교 개혁을 한 성경이 바로 로마서입니다. A víte, že jak ten list Římanům je velmi důležitý v době náboženské reformace, tak Martin Luther, on si vzal verš z listu Římanům a udělal reformace. 그리고 이 창세기 원죄 문제부터 시작해서 율법의 문제로 완전히 답을 제시한 것이 로마서입니다. A právě v listu Římanům dobře se tam zabývá ohledně původních hříchů a potom a vysvětlení vzniku zákonu. 그래서 복음이냐 종교냐 이걸 구분할 수 있는 방법이 로마서에 기록되어 있습니다. A skrze listu Římanům velice dobře budete rozlišovat, když přečtete tu celý list, poznáte dobře, co je rozdíl evangeliem a zákonem. 베베 자매에게 로마서를 전달할 자로 수천 킬로로 가야 되는데 그 로마서를 로마에 있는 성도들에게 전달하라는 것입니다. A Pavel jí důvěřoval do takové míry, že ona vzala list Římanům a cestovala tisíce kilometrů do Říma, aby přinesla ten světek. 지금도 많은 사람들이 모세오경을 달달 외우고 로마서를 외우고 이렇게 성경을 집중해서 연구하는 사람들이 많습니다. I dneska stále jsou hodně lidí, kteří umějí z paměti 5 knihy Mojžíše, zkoumají písma. 그래서 이 베베 자매를 로마의 성도들에게 부탁하기를 합당한 예절로 그를 영접하라는 것입니다. A Pavel dodává takové doporučení i Fojbe, tak a říká lidem v Římě, aby ji přijali důstojně. 우리가 이 사람과의 관계를 맺을 때 꼭 이 바울은 전도자가 추천을 한 것입니다. No a když lidé přinesli list Římanům nebo jakýkoliv list od Pavla, tak Pavel vždycky napsal nějaké doporučení o tohoto člověka, který přinesl ten list církvi. 그리고 필요한 것들을 도와주라 그랬습니다. A potom píše, pomozte jí ve všem, co bude potřebovat. 우리가 선교사들이 사역 전도하는 사람들이 말없이 많이 사역을 할 때 뒤에서 많은 산업인들이 능력을 가지고 많이 돕고 있습니다. Když misionáři, oni slouží lidem a slouží v misijní poli beze slov, tak jsou i lidi, kteří bez řečí podporují misionářů. 오늘날 같은 경우는 이 유럽의 중앙유럽에서 동유럽 나라들이 많이 있고 발칸반도까지 나라들이 많이 있습니다.
Máme i v Evropě hodně států, střední Evropa, východní Evropa i na Balkánské poloostroví. 현장에는 그렇게 숨겨진 베베 같은 일꾼들이 여자 일꾼들이 많습니다. A na misijních polích jsou hodně skrytých služebníků jako žena Fojbe. 전도자 바울을 위해서 돕는 비밀 결사대였습니다. Ona byla jako součástí tajná mise Pavlovského týmu. 교회가 무너지고 교회가 계속 어려움을 당하는 것은 바로 전도 시대에 대한 답이 없기 때문입니다. Proč církev neustále má problémy a těžkosti? Když církev nemá odpověď na evangelizace v době evangelizace, tak má těžkosti. 교회의 사명은요, 전도와 선교하는 것입니다. Misie církve je to evangelizace a misie. 그리고 각 이 전도자들 시대가 됐다라는 것은 바로 그리스도의 복음에 대해서 정확하게 전달할 수 있는 사람들이 돼야 됩니다. A v době doba evangelistů, to znamená, že musíme se přizpůsobit v té době. To znamená, přesně musí každá osoba vědět, co je to evangelium, aby měl schopnosti to předávat přesně a činit učedníky. 전도자를 위해서 경제적으로 많은 경제를 사용할 줄 알아야 된다는 것입니다. To znamená, to musíme umět používat naše finance, abychom pomohli evangelistu na těch plností, tak aby oni mohli mít svoje aktivity pro evangelizaci. 하나님 나라를 위한 복음 경제입니다. To je to finance pro rozšíření Božího království. 또 한 인물이 교회를 살리는 중직자가 있는데 그 브리스길라 아굴라가 있습니다. Jsou další starší, kteří oživili církvi, tak ty jsou osoby Priscila a Aquila. 로마서 16장 3절에 너희는 그리스도 예수 안에 나의 동역자들인 브리스길라 아굴라에게 문하라라. 3. verš píše: Pozdravte Prisku a Akvilu, mé spolupracovníky v Kristu Ježíši. 어떤 사람이 동역자입니까? Kdo jsou spolupracovníci? 말씀을 전달하는 전도 운동을 하는 그런 함께하는 사람입니다. Ty jsou spolupracovníci Božího slova, které nesou Boží slovo, aby rozšířili hnutí Božího slova. 물질이든 시간이든 그런 모든 삶을 함께하는 것입니다. Že oni spolupracují s evangelistem, podporují fyzicky, podporují i materiálně, podporují i časově. 이 브리스길라 아굴라는 어디서 만났냐면 로마의 나그네였습니다. A kdy Pavel se setkal s Priskou a Aquilou? Oni byli původně poutníci Říma. 그래서 고린도에서 만났어요. A oni nakonec se sešli v Korintu. 왜 고린도를 가게 됐냐? Proč oni dorazili do Korintu? 로마에서 법이 나왔는데 이 로마에 사는 유대인들은 다 나가라 해가지고 Byl takový neštěstí a nařízení Říma, že aby všichni Židé opustili Řím. 그래서 잠시 고린도로 이사를 한 것입니다. No a dočasně oni hledali, kam mají se stěhovat, tak oni přišli do Korintu. 그래서 사도행전 18장 1절 4절 보니까 바울이 마침 고린도에 가서 함께 일을 하는 현장에 가서 만나게 된 것입니다. A naštěstí tady skutky kapitola 18, 1 až 4. Pavel taky dorazil do Korintu a tam se setkal s Priskou a Aquilou. 천막을 만들었는데 같이 만들다가 집에서 메시지 전하고 또 이 해당에 안식일에는 해당에 가서 바울이 가르치게 된 것입니다. Oni tudíž měli stejné řemeslo. Je to
oni byli výrobci stanů a spolu i prodávali a zůstávali, pracovali spolu a každou sobotu rozmlouvali v synagoze a přesvědčovali Židé i Řeky. 여기에서 그리스도의 복음의 비밀을 정확하게 듣고 깨닫게 된 것입니다. A Priscila a Aquila, oni skrze Pavla mohli mít šance, aby uslyšeli ještě hlubší tajemství Krista. 바울도 율법주의자였어요. Pavel byl taky člověk, který zůstával jenom v zákonnictví. 율법의 행위로 절대로 의롭게 될 수 없습니다. No ale Pavel pochopil, že člověk nikdo nemůže být ospravedlněn skrze činění zákonu. 복음은요, 그리스도의 비밀을 깨닫고 그 생명을 받아서 거듭난 사람들이 바로 이 복음을 전할 수가 있습니다. Lidé, kteří můžou předávat evangelium, jsou jedině ti, kteří pochopili Krista a v evangeliu Krista a přijali Ježíše Krista, byli znovu zrození. 그래서 바울과 함께 이 복음을 전하려고 이 브리스기와 아굴라는 아볼로라는 사람을 만났는데 A Priscila a Aquila, oni se snažili, aby byli spolu s Pavlem a vytvořili tým a i oni mohli i předávat evangelium jednomu člověku, takzvaný Apollo. 그래서 이 성경을 잘 가르치는 아볼로가 있었는데 이 사람에게 그리스도의 복음을 전했습니다. Apolos byl velmi dobrý člověk ve poznávání Božího slova. On dobře znal Boží slovo. Byl vzdělaný člověk a jemu předali evangelium. 그래서 아시아에 있는 많은 교회들을 고린도에 자기 집에 사람들을 초청해서 바울과 함께 말씀을 전한 것입니다. A Priscila a Aquila, oni otevřeli dveře pro všechny mnohé lidi, tak aby oni mohli přijít k jejím domů a spolu Apolem a Pavlem kázali evangelium. 이게 브리스길라 아굴라는 교회를 고린도에서 세우는 그런 사역자였습니다. A Priscila a Aquila, oni právě postavili církev a společenství v církve v Korintu. 그때 당시에 유대인들이나 헬라인들에게 다 복음을 전했다고 그랬어요. A píše, že oni předávali evangelium Židy i Řeky. 그래서 나중에는 바울이 에베소를 건너가서 사역을 해야 되겠다고 결정을 내리니까 함께 에베소를 가게 된 것입니다. A když Pavel rozhodl, že půjde do Efezu a bude tam konat službu Božího slova, tak Priscila a Aquila oni zbalili, šli do Efesu. 그래서 에베소에서 이 브리스길라 아굴라는 남아서 계속 바울에게 배운 복음의 비밀을 훈련을 시켰습니다. No a Apolos, když Pavel odešel, tak Priscila a Aquila, oni zůstali v Efezu a zůstávali spolu s Apolem a oni jemu trénovali evangelium. 자기의 모든 경제를 이곳에다 쏟아 부은 것입니다. No a Priscila a Aquila, oni zůstali v Efezu až po tom, co Pavel i taky odešel, oni zůstávali v Efezu a oni tam do toho dávali i veškeré své finance, aby se rozšířilo Boží slovo. 바울은 이제 3차 선교를 계획을 세우고 3차 선교를 떠났습니다. Pavel, on šel dál. Znamená, že on cestoval, on plánoval na 3. misijní cestu. 에베소에서 남은 사역을 다 브리스길라 아굴라가 남아서 사역을 했던 것입니다. Nechal službu Priscila a Aquila, aby oni mohli pokračovat. 이 브리스길라 아굴라는 바울을 위해서 자기 목숨까지도 내어놓았다 그랬습니다. A Pavel oni píše, oni byli takovými lidmi, kteří nasadili krk pro Pavla. 모든 것을 바울 전도자를 위해서 쏟아 부은 것입니다. Oni nasadili všechno pro evangelista. 결국 이제 로마의 지역으로 바울을 맞이하기 위해서 로마 지역으로 사역지를 옮겼습니다. A potom konečně jejich služba končila v Římě. Než předtím Pavel dorazil do Říma, oni nejdříve tam přišli a připravili jeho službu.
글라우디오 황제가 죽고 나니까 이제 로마로 가게 된 겁니다. Po smrti císaře Klaudia se vrátili do Říma. AD 56년도에 Je to rok 56 po Kristovi. 로마에 가서 전도자 바울을 마중을 한 것입니다. Když Pavel dorazil do Říma, přivítali ho. 그래서 로마 현장에 가서 바울과 함께 스페인도 선교를 계획을 하는데 로마 교회에 있는 성도들에게 이 선교를 위해서 동역해달라 이렇게 중직자들에게 부탁을 하는 것입니다. A Pavel plánoval misijní plán pro Španělsko a i taky vidíme v 15. kapitoli v tom, že Pavel požádá církvi i v Římě o aktivní účast do misie do Španělska. 그렇게 하나님의 복음을 위해서 교회를 위해서 헌신한 중직자였습니다. Ti byli starší, kteří vydávali všechno a sloužili pro Boží království a pro Boží misie. 로마서 16장 17절에 보니까 27절에 보니까 영원한 시간표 속에 기념비가 될 정도로 그 이름이 남겨 있는 것입니다. Že ve Římanům 16. kapitole 27. verši, tam je to napsáno, že jejich jméno, jejich služba zůstala až na věky. A je to připomínána i v Bibli. 아주 로마 이 브리스길 아굴라는요 바울에 있어서 생명건자, 생명을 내놓은 자, 모든 경제를 바울을 위해서 헌신했던 것입니다. Pro Pavlovi Priscila a Aquila zůstali takovými lidmi, kteří nasadili svůj krk, nasadili všechno, nasadili i svůj život. 도마서 16장 23절에 보면은 가이오라는 사람이 나옵니다. I potom další, v Římanům kapitole 16:23, tady se zjevuje jedna osoba, Gaius. 이 사람은 바로 별명이 식주인이라는 별명이 있습니다. Měl přezdívku hostitel. 이 가이오는요, 디도 유스도라는 그런 동일한 인물입니다. A ten Gaius byl podle mnohých totožný s Titem, Justem. 그러니까 그 집이 바로 사도행전 18장 7절에 보면 그 해당 옆에 집이 있었어요. A když se podíváte ve Skutcích kapitolu 18:7, tam je to napsáno, že měl dům vedle synagogu. 우리가 이 고린도의 첫 열매가 바로 이 가요 같은 인물입니다. A píše, že první plod Korintu je tento Gaius. 하나님이 이 복음을 전할 때 이 그리스도의 비밀 복음을 깨닫는 사람이 있어요. Když přidává evangelista tajemství Božího slova, jsou takoví lidi, kteří chápou tomu tajemství. 오늘날에도 이 전도자들이 그리스도의 비밀 복음을 전하는 일에 우리가 힘쓰도록 이 돕는 그 현장에 항상 지역마다 첫 열매들이 있습니다. A když se podíváte na cestu evangelista, když chodí po různých městech a vesnic, můžete tam najít takové osoby, které chápou Boží tajemství, tajemství Krista. Oni jsou prvním plodem. 자기 집을 개방을 해서요 바울이 겨울 동안에 지낼 수 있도록 이 미션홈을 개방을 했습니다. On otevřel svůj dům, aby se stal tam ten dům jako misijní dům a aby Pavel během zimy pobýval. 전도자 바울은 혼자 다니지 않았어요. 항상 팀으로 다녔거든요. A musíte se upozornit v tom, že Pavel nechodil vždycky sám, on chodil vždycky s týmem.
이 가이오는 모든 식비를 다 대고요. 그 겨울 동안 내내 먹을 거를 제공을 했습니다. A byl právě tím hostitelem, majitelem toho domu a nejenom toho domu, ale podporovatelem Pavla a jeho týmu, tak aby oni mohli cestovat, aby mohli mít dostatečně jídlo, připravit jeho cestu. 오늘날의 교회들이 참 어려움이 많습니다. Dneska vidíme mnohé těžkosti v církvi. 목회자들의 자녀들도 참 어렵습니다. A děti pastorů mají těžké doby. 그러게 목회자 자녀를 PK라고 그러죠. Těch dětích pastorů píše se jako zkrátka jako PK. 선교사 자녀를 MK라고 하죠. A děti misionářů zkráceně říká MK. 그리고 제3의 문화권에 있는 아이들을 TCK라고 합니다. A TCK, to jsou zkrátka děti z třetí kulturní oblasti. 크리스철 걸쳐 아이들을 CCK라고 그래요. A ti děti, kde přes ty kulturní oblasti, tomu říkáme CCK. 그리고 문화 혜택을 받지 못한 사람들을 NCK라고 그래요. Říkáme NCK, děti bez kulturních výhod. 이런 아이들을 다 돌보는 그런 중직자가 필요한 겁니다. Potřebujeme staršího, který může si i o to postarat. 우리는 가족처럼 가족 삼기도 있어요. I máme takové projekty udělat si jednoho rodinu. 왜냐하면 전도자들을 돕는 것은 곧 전도의 모든 문들을 사역을 할 수 있도록 돕는 것 결과를 낳습니다. Pomáhat jednoho evangelista, tohle to nám umožňuje šance, tak aby jsme si získali i dveře k evangelizace. A my otevíráme i dveře evangelizace pro evangelista. 우리는 날마다 사람을 하나님 붙여주시고 구원받게 하시는 역사를 보게 됩니다. A skrze toho uvidíte, že každý den, že Bůh přivolává lidi ke spasení tomu evangelistovi. 중직자 산업인들은요, 가장 5가지 힘을 가져야 됩니다. A proto ti podnikatele a starší církve musí získávat 5 sil. 영적인 힘이 있어야 됩니다. Musí mít duchovní sílu, 영역, 지력이 있어야 됩니다. mentální sílu, 체력이 있어야 됩니다. fyzickou sílu. 경제력이 있어야 됩니다. Musí mít sílu, ekonomickou sílu. 그리고 인재를 찾는 인력이 있어야 돼요. A musíte mít sílu, abyste si našli lidské zdroje. 우리가 어디에 인생을 투자하겠습니까? Kam byste chtěli investovat svůj život? 전도하는 일에 영혼 구원을 위해서 투자해야 되겠습니다. Potřebujete investovat na evangelizaci. 그리고 이 전도자를 위해서 투자하고 그리고 교회를 위해서 Investovat pro evangelista a pro církev. 그 후대를 위해서 Pro další generace. 남은 자와 렘넌트를 위해서 Pro ti, kteří zůstali v evangelu. Pro naše ostatky věrní. 우리는 이 시대에 전도자들을 돕는 그런 중직자들을 성경에 확인할 수 있습니다. A můžeme i v Bibli najít takové věrné starších v Bibli, kteří investovali svůj život do takových hodnotných a věcích. 저와 여러분이 산업인으로서 복음 경제를 어떻게 사용할 수 있는가를 전도 시대를 맞이해서 생명건 헌신을 하나님께서 요구하고 계시는 것입니다. A Bůh žádá v dnešní době evangelista, takové starší lidi, které jsou schopni dávat svůj celý život do hodnotných věcích. 우리가 미션홈에서 계속 메시지를 합니다. V našem misijním domě
děláme, předáváme Boží slovo každý den. 40일 집중 기도의 메시지를 합니다. A dáváme 40denní soustředěné 체코 modlitební Boží slovo. 현장을 전도를 위해서 기도합니다. A modlíme se pro evangelizační kemp v Česku. 동유럽 전도 캠프를 위해서 기도합니다. Modlíme se za evangelizační kemp ve východní Evropě. 그리고 금토일 시대를 이 전도자 훈련을 우리가 시대를 정복해야 됩니다. A měli bychom si dobít evangelium dobu pátek, sobotu i neděl. 전도자들은요 금요일 날 자기를 치유받고요. Evangelisti mají přijímat uzdravení v pátek. 토요일은 전도 훈련 받는 메시지를 흐름을 따라야 되고요. A v sobotu měli by se soustředit v proudu evangelizačního slova. 주일날은 이 언약의 예배의 흐름을 따라야 돼요. A v neděli měli by se soustředit v proudu hlavního Božího slova, které přichází, Bůh dává v nedělní bohoslužbě. 나의 성전의 뜰을 회복해야 됩니다. Obnovte 3 nádvoří chrámu, který je ve vás. 그래서 3 집중을 하고 3 세팅을 해야 되겠습니다. Měli byste se soustředit na 3 soustředění a na 3 nastavení. 항상 응답은 3 가지로 준비해 놨어요. A vždycky jsou připraveni 3 odpovědi. 여기 문제가 오면요. 기회입니다. Když máte problém, pro vás je to šance. 갈등하면 갱신하면 돼요. Když máte konflikt, tohle to vám označuje, že potřebujete obnovit. 위기가 오면 다시 시작하면 돼요. A když máte krize, tohle to vám 하나님의 označuje, 말씀 그리스도의 복음 속에 그것이 다 답이 있다는 겁니다. označuje nový začátek. Všechno najdete v Božím slově. 우리는 전도학교를 하고 있습니다. My jsme otevřeli evangelizační školu. 전도 메시지를 계속 들으면 전도의 문이 열려요. Když budete neustále poslouchat evangelizačnímu slovu, tak uvidíte, že před vámi se otevřou evangelizační dveře. 그래서 저와 여러분이 이 말씀을 묵상하고 호흡 기도하면서 운동하면서 묵상 시대를 열어야 되겠습니다. A měli byste se rozjímat nad Božím slovem, modlit se a otevřít se dobu rozjímání Božího slova. 한국에 세계 월드 렘넌트 모임이 컨퍼런스가 있어요. V Koreji otevírá se konference celosvětových evangelistů a ostatků, to znamená v angličtině je to remnant. 여기 이제 가장 꽃은요 리더들을 훈련받는 시간이 있습니다. Nejdůležitější doba je a nejtakový hlavní těch tréninků je to tréninky pro lídři. 복음 못 깨달으면요 훈련 못 받아요. Když nepochopíte, co je evangelium, těžko se dostanete do tréninku. 여러분들이 응답을 누리시기를 바랍니다. Přeji vám veliké vítězství, abyste přijali Boží odpovědi. 기도하겠습니다. Pojďme se modlit. 보호자 베베처럼 전도자를 살리는 중직자로 서게 하옵소서. Učiň mě starším, který zachraňuje evangelisty, jako Fojbe ochránkyně. 동역자 브리스길라 아굴라처럼 교회를 살리는 중직자가 되게 하옵소서. Učiň mě starším, který oživuje církev jako spolupracovníci Priscila a Aquila. 식주인 가이오처럼 온 교회와 후대를 살리는 중직자가 되게 하옵소서. Učiň mě starším, který zachraňuje celou církev a budoucí generaci jako Gaius hostitel. 십자가의 도가 우리에게는 하나님의 능력이 됨을 믿습니다. Věřím, že slovo o kříži je pro nás Boží moci. 내가 하나님의 성전인 것과 성령이 내주하심을 믿습니다. Věřím, že jsem Božím chrámem a že Boží duch ve mně přebývá. 성교의 모든 애로사랑에 귀를 기울이게 하옵소서. Dej mi slyšet o těžkostech misionářů a reagovat na ně. PK, MK, TCK, CCK, NCK를 위해서 기도하게 하옵소서. Modlím se za děti pastorů a neúplných církví, děti misionářů, děti z třetí kulturní oblasti,
cross control dětí a děti bez kulturních výhod. 예수 그리스도 이름으로 기도를 드립니다. Modlím se ve jménu Ježíše Krista. 아멘. Amen.